Krásný dobrý večer, je 6:45 a to je čas na naše zprávy. Vítejte. Dnes začneme politikou. O tom, jaký vliv bude mít na Evropu zvolení nového amerického prezidenta, si budeme povídat za malou chvíli. Teď ale začneme v Česku. Poslanci TOP 09 totiž přicházejí s návrhem, jak trestat politiky za to, pokud by Českou republiku dostali do ještě větších dluhů, než aktuálně je. Současné zadlužení Česka vůči HDP se pohybuje kolem 44%, a pokud by překročilo magickou 50, tedy zjednodušeně řečeno, dlužili bychom polovinu toho, co se u nás vyrobí, sáhlo by se politikům na platy. Konkrétně by měli přijít o 1/5. Návrh, který prý zatím nemá TOP 09 projednaný se svými koaličními partnery, přichází ve chvíli, kdy ministerstvo práce plánuje zvyšování platů politiků o téměř 7% a každý obyčejný poslanec bez funkcí by si měl měsíčně přilepšit o více než 7 000 korun. Snižování platů politiků by mělo být podle TOP 09 bičem na to, aby politici byli rozpočtově odpovědní. Problém s návrhem má třeba ale i opoziční hnutí ANO. Podle nich není samostatná míra zadlužení hlavním problémem Česka a jde prý hlavně o to, jak se s penězi a vlastně klidně i s těmi půjčeními hospodaří. Navíc máme před sebou parlamentní volby a tak můžeme jen spekulovat o tom, proč tenhle nápad přichází právě teď. V České republice letos zbankrotovalo nejvíce podnikatelů za poslední 3 roky. Od začátku roku do konce října se jejich počet vyšplhal téměř na 4 500. Vůbec nejvíc jich zkrachovalo v Moravskoslezském kraji a mezi nejvíce ohroženými odvětvími jsou stavebnictví, obchod a zpracovatelský průmysl. A jak se zdá, tak jejich počet do konce roku ještě poroste. Nicméně podle prognóz by jejich počet neměl dosáhnout pandemických let. Kvůli neschodám o hospodářské politice odvolal německý kancléř Olaf Scholz ministra financí Christiana Lindnera z FDP. Krizi vyvolaly neschody uvnitř koalice o strategii oživení ekonomiky. Lindner navrhl uspořádání předčasných parlamentních voleb během koaličního jednání. Scholz obvinil Lindnera z egoismu a ztráty důvěry. Odvolání znamená pravděpodobný konec současné vládní koalice sociálních demokratů. Scholz oznámil, že v lednu požádá spolkový sněm o vyslovení důvěry a pokud neuspěje, předčasné volby by se mohly konat v březnu. Ekonomická krize zasáhla celé Německo. Více nám o tom poví už David Wolf. Je to tak a zatím to nejvíce odnesl automobilový průmysl, i když už dávno není jediný. Volkswagen nedávno oznámil, že bude uzavírat 3 pobočky a propouštět 10 000 zaměstnanců. Mercedesu, BMW a dalších společnostech se zase stávkovalo. Tisíce lidí spolu s odbory požadovali nejen navýšení platů, ale také jistotu pracovních míst. Německá média téměř denně píší o problémech podnikatelů a jejich bankrotech. Na čtvrtek dokonce vyhlásila největší odborová organizace v zemi další sérii demonstrací, a to v 21 německých městech. Kdy a jak se hospodářská situace u našich sousedů uklidní, je i vzhledem k vládní krizi zatím nejisté. Výhra Donalda Trumpa v amerických prezidentských volbách bude mít dopady na Česko, minimálně na jeho rozpočet. Trump totiž dlouhodobě bojuje za to, aby státy Severoatlantické aliance dávaly na svoji obranu co nejvíce peněz. No a ti, kteří to dělat nebudou, se úplně nemůžou spolehnout na to, že jim Amerika v případě problémů pomůže. Podle ministra zahraničí Lipavského je tak dost pravděpodobné, že 2% HDP, které dáváme na obranu teď, už v budoucnu stačit nemusí. A teď se na chvíli vrátíme v čase, konkrétně do roku 2016, kdy Donald Trump poprvé šokoval svět svým vítězstvím v amerických volbách. Tehdy to z politiky v Evropě pořádně zamávalo a na české scéně to vlastně nebylo jinak. Co na to tenkrát Petr Fiala? Od dnešního českého premiéra zazněla v roce 2016 slova, která by dnes možná překvapila. Tehdy Trump hlásal, že Evropa by se měla o svou obranu starat sama a neměla by tolik spoléhat na Spojené státy. A Fiala jeho názory otevřeně podpořil. Řekl, že Evropa skutečně nemůže čekat, že za její bezpečnost bude vždy platit někdo jiný a že Česko by mělo být na poli obrany nezávislejší. Tehdy ale, na rozdíl od dnešní doby, ještě nešlo o strategický posun, jaký dnes vidíme třeba ve zvýšených rozpočtech na obranu nebo v investicích do vojenské techniky v souvislosti s válkou na Ukrajině. Je to vlastně celkem paradoxní situace. Ten, kdo se ještě nedávno opíral o Trumpovy myšlenky o evropské nezávislosti, se dnes jako český premiér ocitá v situaci, kdy od Ameriky žádá posílení obranných svazků a ještě užší spolupráci.
Amerika má nového prezidenta a svět na to reaguje. Viceprezidentka Kamala Harrisová pogratulovala Donaldu Trumpovi k vítězství a zdůraznila důležitost mírumilovného předání moci a jednoty národa. Z Kyjeva přišlo přání od Volodymyra Zelenského, který věří, že Trumpův přístup mír prostřednictvím síly přiblíží Ukrajině spravedlivý mír a posílí americko-ukrajinské partnerství. Oproti tomu Rusko zůstává zdrženlivé. Prezident Vladimír Putin zatím čeká, jaký směr nová administrace v USA zvolí, než se vyjádří k možné spolupráci. Ve sněmovně to dnes zase vřelo. Vláda se snaží prosadit důchodovou reformu, která má, tedy alespoň podle ní, stabilizovat systém a zajistit peníze na budoucí důchody, ale opozice se brání zuby nehty. Po třech dnech poměrně ostrých debat, které trvaly už přes 12 hodin, došla koaliční většině trpělivost. Páteční hlasování naplánovala na přesný čas ve 12 hodin. Opoziční poslanci z ANO a SPD si ale stěžují, že vláda ignoruje jejich argumenty a tlačí reformu hlava nehlava, jako by snad kritiku vůbec nebrala v potaz. Jedním z nejvíce kontroverzních bodů je zvýšení důchodového věku, kdyby si většina lidí měla na odchod do penze počkat až do 67 let. Pak tu taky máme změny pro pracovníky v rizikových profesích. Původně se uvažovalo, že si všichni v náročných profesích budou moci užít důchod dříve, a to bez jakéhokoliv krácení. Ale teď to vypadá, že do téhle výhody spadnou jen ti v takzvané čtvrté kategorii, třeba záchranáři. Ostatní prý mají možnost si sami naspořit ve třetím pilíři. Na to jim ale v rodinném rozpočtu musí zůstat peníze. Opozice i část veřejnosti v tom ale vidí jasné hození přes palubu všech ostatních, kteří si od důchodu slibovali alespoň trochu klidu. Ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka hájí změny s tím, že pokud nedojde k úpravám systému, brzy přestane být schopný důchody vůbec vyplácet. Koalice navíc trvá na tom, že jde o klíčový zákon a že tyhle reformy jsou nutné, aby důchody fungovaly i pro další generace. Zítra tak bude ve sněmovně asi nejspíš opět veselo. Dopravní omezení zkomplikují život řidičů v nádražní ulici v Mělníku. Začala tu totiž rekonstrukce téměř 3/4 kilometru dlouhého úseku silnice. Bourat se ale bude i několik okolních budov. Práce už začaly, ale mezi tím provoz na silnici omezují jen částečně. Tento rok se ředitelství silnic a dálnic zaměří hlavně na přesun inženýrských sítí a menší terénní úpravy. Na začátku příštího roku pak půjdou k zemi 3 domy, které ŘSD už odkoupilo. Na jaře 2025 se nádražní ulice úplně uzavře, a to nejméně na 60 dnů. Celá stavební akce bude stát 63,5 milionu korun a hotovo by mělo být v listopadu příštího roku. Česká zbrojovka v Uherském Brodě končí s prodejem pistolí CZ-75 v Kalifornii kvůli tamním legislativním požadavkům. Kalifornie vyžaduje nové schválení u modernizovaných zbraní, což zbrojovka neplánuje. Místo toho se zaměří na schválení novějších modelů. Podle zástupců firmy bude mít tohle omezení minimální dopad na tržby. Společnost, která denně vyrobí přes 1000 zbraní, dosáhla v roce 2021 zisku téměř 1,3 miliardy korun. Pistole CZ-75 vyráběla od roku 1975. Oblíbily si je hlavně ozbrojené složky po celém světě. Živo i bez turistů je v Národním parku České Švýcarsko. Dokazuje to zachycení úžasných záběrů z fotopastí správy parku. Kamery monitorují lesní zvěř a zachytily vlčí smečku z mláďaty, laň s kolouškem a bojující jeleny. Fotopasti pomáhají správně parku lépe odhadnout počty a rozmanitost místní fauny a potvrdit výskyt chráněných druhů, jako je rys, ostrovit nebo orel mořský. Vlk obecně se do parku vrátil po více než 250 letech. Vánoce jsou za dveřmi a lidé už schánějí dárky, nakupují vánoční výzdobu a plánují si pečení cukroví. Rybáři mají ale v tuto dobu úplně jiné starosti a plné ruce práce s výlovy rybníků. Jaké by to totiž byly Vánoce bez kapra na štědrovečerní večeři? Zjišťovali jsme, kolik letos za kapra na Vánoce zaplatíme, a i když jsou ceny vysoké, máme pro někoho dobré zprávy. Letos si za kapra nepřiplatíme. Ceny podle rybářů budou na sádkách stejné nebo podobné jako před rokem. I když rybáře počasí potrápilo především v létě vysoké teploty a v září silné deště, kapru by mělo být dostatek. A co vy? Plánujete na štědrovečerní večeři kapra nebo dáváte přednost něčemu jinému? Tak co, kde budete letos slavit Vánoce? Doma nebo se chystáte rozbalovat dárky někde na dovolené? A pokud ano, tak radši hory nebo moře. Právě na to, kolik vyjde strávit Vánoce mimo domov a jestli i ti, kteří se rozhodli na poslední chvíli, mají šanci si ještě vánoční dovolenou sehnat, se podíváme v dnešním díle pořadu Vaše peníze. Dnes s Táňou,
Tak se dívejte a já vám za sebe a celou redakci zpravodajství popřeju krásný a klidný čtvrteční večer.